Ale pět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Kingdom to Crowns a DLC Deadlands. A my dneska možná přijdeme o nějaký peníze. Ne, to přijdeme určitě, protože tady padají do vody. Ale možná... Wow, o tři, což je? OK. Možná zautočíme i na portál nějaký. To by nebylo vůbec marný. My tam zabili nějakého joudu? Protože už by bylo na čase taky trošku jim ukázat začít toho loket. Ještě někdo útočí? To je všechno. Nebo? Já si říkám, jestli upgradeovat na druhé straně jsou asi. Okay. Ještě, a tam by to měli zvládnout. Já si říkám, jestli upgradeovat zeď, či se posunout dál. Jak jsme tady daleko s tou... Jak jsme tady daleko s tím portálem? Ale tady bude dobrá mítinka, je super, paráda. Tady další zeď až zde, není tady ještě jedna. Zde. Oh, tady je to dobrý docela, nejsou tak blízko, jak by mohly být. Jak by to bylo lepší, ale jsou docela blízko. A další portál je až... Je až... Není? Cože? OK. Počkej, to je jako fakt? Tady není celou dobu portál nikde? Hele, mimochodem, všimli jste si náhodou toho, že mám v měšci 3 drahokamy? Neskončil jsem náhodou minulý video se 2? A tady je portál. OK, ten je pěkně daleko. Tak tady rozhodně útočit nebudeme. A můžeme se asi posouvat dál, bych to tak viděl. Ten strom rozhodně potřebuju, ten chci vidět, co to dělá, to musím zjistit. Jo, nejspíš to byl bug, jenom nějaký, řekněme, vizuální asi třeba, nebo něco v tom smyslu minule s tím drahokamem, jak to odpadlo. Nevím, rozhodně nevím. Tady každopádně teďka znovu zeď stavit nebudu, ale upgradeuju aspoň tuhle zeď, to bychom mohli stihnout. Je to takové velmi průzkumnické dneska, jo, jenže ty stavaři jsou dost daleko, takže to bude naprt. Tady aspoň budeme mít farmu, to bude fajn. Doufám, že to stihnou hoši. Já nevím, jestli oni mají... Dělejte, ale pojďte. Jestli tam nechali prachy, nebo nenechali prachy. Tady se nám to hezky rozšiřuje, to je paráda. A vypadá to, že tady žádný prachy nenechali, dobrý. Dobrá, takže zútočit budeme vlevo, vlevo je ten portál blíž a vlevo je problém, protože tam se moc nemůžeme rozšiřovat kvůli tomu táboru, že jo, tam je to marný vlevo, vlevo je to marný, já nemůžu stavět sudy zápalný, to je asi kvůli tomu, že nemám ještě upgradeový sídlo. Je to možný, upgradeneme sídlo. Stavaře potřebujeme taky nový, lepší, další. Tak, upgradeujte sídlo. Ne, tady můžu, počkej, tady můžu. OK, tak buď to už se to aktualizovalo, nebo jsem to tam přehlíd nějak, nevím. Dobrá, nevadí. Jo, jako... Rád bych se podíval, co dělá ten strom, ale ten hermit je velmi lákavý. Lepší zdi jsou lepší zdi, že jo? Což bude potřeba proti těm obludám, když nemáme balisty. Když balisty jsou takový jako, já nevím, no, relativně situační. Můžete mít zrovna tu obranou zeď, kde se bráníte a nemusíte tam mít věž, že jo? Takový... Hele, tak pojďte, zautočte, ať můžeme jít dělat něco užitečného. Zase tyhle ty... triple kill. Nice. Dobrá. Shit, ani nemusíme dávat nějaký bonusy na to. Tady... kde je ten portál? Půjdeme už dál rovnou? Teda, tady je zeď. Výborně, to se mi líbí. Tady si můžeme vzít další ten drahokam. Tam mám jeden, myslím, že ještě. Hele, vás naverbuju.
Jelen je unavený a pes štěká, ale pes štěká, to už je jenom dodatek. Už takový jenom... Bafání. To je strašně daleko, ty bláho. To je hrozně daleko. No a jako, jo, já ten tábor tady neobestavím. To nepůjde obestavit. To bude blbý. To buď to budu muset obestavit z velký dálky, což nevím, jestli vůbec půjde tam. A nebo nemám šajna, co? S tím provedeme. Tady tu zeď rozhodně nepostavíme. A tady další zeď už není nikde. Takže to je docela tragédie. Upgradeujte mi tuhle zeď, ale děkuju. Tak, pojďte se najíst. No, pojď ty se najíst. Tak, dobrá. Tyhle zdi zatím asi necháme býti. Jednoho lučišníka dáme. Díky, hoši, díky. Můžeme se rozšiřovat doprava. Tam je místa dost. Tam s místem problém nemáme. Tam pojďme stavět. Tady jsou volní stavaři nebo odběhli? Ježišmarja, doufám, že jsou tady volní stavaři. To jsou od toho ale katapultu a oni odběhli ty tady odsaď. To je docela problém. Já když zadám stavbu, tak oni nedoběhnou. Já musím počkat, až tady zase budou. To je... Víte co? Dobrá. Vy máte všechno? Tady je jenom jeden? Ne, tady jsou dva, tady musí být dva. To je moc lučišníků na jednoho. Okay. Stavaři se vykvákli a běželi všichni zprava na levou stranu. To je to prostě takový... Proč hoši, proč? Tady dva zevlujou. To já už nestíhnu, to slunce je někde buví kde, nevidím mlha. Zapadám možná už. Zapadám. Nic, ale já potřebuji dalšího toho. Potřebuji dalšího stavaře asi. A bankéře, pojď sem. Bankéři to dáme, ať uloží penízky. Musíme ukládat. Tyjo, kdyby si tady nemotali ty lidi, to by bylo skvělé. Ne, on zapadl. Zmizel s penězma, ani mi nedal účtenku. Zetě. Vylepšená, dobrý, vezmeme si od vás nějaký peníze, kopíník tady jako není, nebo kam šel, nebo co dělá, kde se fláká, ty kopíníci přicházejí vždycky až na závěr, to je, já tady udělám jednoho, on si tady přijde tenhle ten bezdomovec, tady to hrotit, řešit nebudeme, budeme doprava, tam se budeme rozšiřovat, farmu postavíme, farmáře naverbujeme, hele, farmář jeden, dobrý, ten jde rovnou tam, on tady udělá ještě farmu, neříkej. Teď asi ne, když je večer. Bude stačit. Až moc. Tady se radši přibližovat nebudu. Vypadá, že útok není. Vypadá, že útok není. To je divné, ne? To je podezřelé. Velmi podezřelé. Tak, jdeme. Uši. Pojďte. To bude rudý měsíc určitě, ne? Desátý den. Jop. To je každopádně. Je ta hudba zlověstná. Pojďme koupit tohle. No proto, už to vyjelo nahoru. Tak, upgradeujte zdi, protože tady přijde útok a to nebude hezké. Potřebujeme nejvyšší ochranu, obranu. Všechno vyupgradeovat. A
Ale peníze. Hele, lučišníci, vy jste až tady, jo. No, tady to bude fajn. Tady je velký prostor, tady bude hodně zdí. To je dobré. Jak to, že ta mince spadla, teď tam je místo nahoře. Nechci vás nic, lučišníci. Mám málo místa. Dělejte, dostavte to, ať můžu utratit peníze. Honem. Hele, oni se postaví, ty katapulty. Oni si ty budovy staví i na tom. Na mostě, to je zajímavý. Ok, jsem myslel, že to nejde. No, dobrá. Dobrá. To je v pořádku, to se mi líbí. To není špatný. Dobrá, tady je to teda postavený, výbordelně. Vy máte soudek, to je taky dobrý. Takže já si teďka odskočím doleva. A mohli bychom tam vyupgradeovat ještě jednu ze zdí. Stejně mi spadla mince. Z těch původních. Vytělám z těch. Myslím, že tuhle, že jo? Myslím, že určitě. Kdyby náhodou, to za prvý. A kdyby náhodou, to za druhý. Tohle. Když ten neví, to je jediný stavař. Já jsem myslel, že ty sudy obstarávají ty stavaři, kteří jsou přiřazený k tomu katapultu. A ono ne. Dobrá. Utíkejte, utíkejte. Hele, nech to bejt už. Schovejte se. Teď na nás nejspíš zautočí. Velká vlna. Obrana zajištěna, jakž takž. Proč mi vypadla mince? Jsem nic neudělal. Zdičo nic, vypadla mince. Hej, ta hra začíná být nějaká podivná. Dějou se divné věci tady v té hře. Tak, už štěká. To tam možná měl nechat. Ještě jeden ten. Musíme dát. Kde ten stav? Ne, přestaňte mi dávat peníze do prčic. Teďka. Ale ještě na mě nejde ten skákající šmejt. To je taky pozitivní docela. Vlna není? Není vlna. OK, tak nic. Tak vlna není. Dobrá. Tak to nic, no. Tak to je zrada. Tak to je zrada. OK, tady postavíme tohle. Tak, můžeme vylepšit i ten hrad už. Chci vylepšit hrad. Možná jsem měl, protože bych nemusel stavit ty hradby, ne? Funguje to tak? Já nikdy nevím, jestli. Jak jsou ty upgrade? Já vím ty první. Jop, funguje to tak. OK, dobrá. Hele? Že ta bomba ukazuje směr, kudy je. Protože většinou jsem to měl tady, vlevo, a šel jsem doleva. A tady je to vpravo najednou. Že ten směr, kde je to umístěný, ukazuje, kde je vlastně ten hlavní portál. Zajímavé. Dobrá. Jo, on se sem vešel ten chudák. Tak další. Další dva. Děkuju, další dva farmáře. Tak dneska žádný útok asi nebude, hele čeče. To je... Ještě ne. Tady postavíme farmu, tady bude místa. To je super. Tady bude hodně místa. Na farmu. Tak. Tady můžeme postavit tohle, vzít si od nich prašule. Ten má hodně, vystačí od něho možná i. Tak, farmu postavil, ta je rychlá, ne? Nepostavil, se na to vykašlal. Vždycky preferuju ten poslední příkaz. Oni nejdou po pořadě, jdou prostě... Mají vyfiltrováno poslední příkaz nahoře. Tak. Dostavte tohle, to bude výborný, farmáři budou mít kde makat, tady nevím, proč není tráva z nějakého důvodu. V pořádku.
Jednu minci, jo. Jsi sklidil pole a máš jednu minci. Celýho pole. Ale to ti nevěřím. Jako teoreticky bychom mohli zkusit zautočit, proč ne, že? Já se začínám obávat nedostatku lidí. Ten začíná být velmi podezřelý, velmi zjevný, tento nedostatek do budoucna. Jo, teď je vlna asi, co? Ten pes zakňučel, ten pes zakňučí, když je vlna. A teď je zlověstná hudba, ok. Oh, no, další vlna. Oh, dopočít koupil, já jsem vpravo. Koupil, že jo, jeden. No, co se dá dělat. No, už jsem tady, budeme bránit tohle. Tady máme teda asi větší, lepší obranu, i když ten sud je zatím tady, no, už běží. By bylo dobré, kdyby se ty stavaři drželi jako u hrade blíž. A ne, že jdou zpátky k hradu. Sral bodky. Tady máme rudý měsíc. Ale pes neštěká. Zajímavé. Pes neštěká. OK. To je fake moon. Falešný měsíc. Jak může být ten jelen unavený, když jsme teďka stáli dobrý dvě minuty, jako? To mi vždycky přijde strašně podivný. Ale teď se nechce najíst ani. Hej, ta hra začíná zlobit. Oh, stavař. Nebo kdo tady přišel k úhoně? Stavař. Ta hra začíná lehce zlobit, jako upřímně. Objevují se podivnosti. Podivnosti, které se neobjevovaly. Ty nemáš peníze? Nemá peníze normálně. Ty nemáš peníze? Ty máš peníze. Málo peněz, ale to nevadí. Málo peněz stačí. Aspoň nějaký peníze. Tak jo. Kurník šupa. Drahokamy se mi ztrácejí a objevujou. Hermity mi unášejí za bílýho dne. Peníze se mi vypadávají, aniž bych něco zmáčkl, nebo aniž bych se mi dostali nějaký extra do měšce. Jelen je unavený a i když stojí minutu a nic nedělá, tak je hnedka po dalších pár metrech unavený. Co přijde příště? Radši ani nechci vidět. Tak, tady dneska dostavíme teda tohle z toho zdivo. Zdí se neobjevujou včas, tady to nějak divně se objevuje. What the fuck, co se děje? Okay. Jako ta hra občas, když ji načtete, tak se objeví bug, že nemůžete zaplatit nic. Že třeba tady mám 5 mincí, tak se mi zaplatí první, a pak až třetí, čtvrtá a pátá zase ne, jo? Takže se mi prostě ne všechny ty mince dají do těch políček tam. A ani to nedělá ty zvukový efekty, nic prostě. Takže občas ta hra má nějaký takovýhle záseky. Je to teda, už jsem to v tuhle sérii, co jedeme, tak jsem to zaznamenal několikrát, tenhle ten bug. Myslím, že by v jednom videu to bylo. A jako vždycky zatím pomohlo restart, no, ale otázka, jestli nejsou nějaký taky další takový drobný bugy, které třeba nejsou na první pohled vidět a no, vždycky po načtení jako jsou přítomní. Nevím. Těžko říct. Počkej, tady jsem vám koupil ten sud zápalnej. Máte jeden. Jeden vám bude stačit. Kdyby na nás jako nemělo nic extra útočit, co? Nebo já dám pro jistotu druhej. Ach jo. Dobrá. A půjdem doleva.
Pač já zkusím vyslat ten útok. Já jsem netrpělivý. To se nedá tady jen tak sedět a v úvozovkách nic nedělat. Takže vyšleme do útoku. Já rovnou ještě budu muset jít naverbovat lidi, že jo? Taky pomocí, nebo jak půjdu kolem. Tady na nás útočí, bum bum bum, to je základní útok. To je v pohodě. Tak. Dobrá, zautočte. Eins, zwei. Tak, já nemůžu, já bych potřeboval další rytíře. Další rytíři by byli super. Ale... tady je obrovský prostor. Kde byla ta zeď? Tady byla zeď, tady můžeme postavit zeď. Nemůžeme postavit zeď, to rozhodně. Tady máme spoustu místa ještě. Tady je další zeď, ale tady už... Já sem pošlu ty stavaře ještě, ty by byly fajn, vás naverbujeme. No a tenhle tábor je vlastně všechno, co mám k verbování. On tam možná bude někde ještě i nějaký další. Napravo asi. Ne, nevím. Zatím jako možná bude daleko, no občas některý ty tábory byly až za několika portálama, že jo? Takže to může se stát. Není problém. Ale jak jako vidíme, tak já tady nemám odkud začít odlesňovat. Tady je portál. Takže až za tímhle portálem možná, jestli budeme doufat, tam bude nějaká mítinka, což stejně ty, já mám pocit, ty stavaři nedojdou, ono to je na ně moc daleko. Oni nechtějí chodit tak daleko. To bude problém. Tady je zeď, no, to je fajn, ale to je prdplatný. Tak, už jsme u toho. Už jsme tam. Už jsme tam. Už jsme tady. Už se to zapnulo dokonce. On už bude asi brzo zase noc, že jo? Jo. Přijde, že jdeme do útoku. Ach jo. Au. Au. Tak, výborně, jdeme a teďka musíme rychle zdrhat domů. Pač to začne být nebezpečný. Hlavně pro ně to bude nebezpečný. Auč. Já si tady úplně nejsem jistý naší obranou a vším. To nebude dobrý, to nebude dobrý. Stavaři, zdrhněte, ne, blbouni. Já nemám ten, já nemám zápalnej. Jeden, druhej, šup, honem. Ty vole, další, what the f, kolik je to vln? Ne. Už utočej? Ne, to byl útok drůbeže, drůbeží útok, okej. Okay. Já můžu tady naverbovat ještě toho jednoho kopiníka, sem přiběhne někdo. Ach jo. To prkínka. Doufám, že to stínou ty rytíři a ty střelci. Jako nejsem si jistý. Jako... Bylo to daleko, no. A ten pes neštěká. OK, tak nic. Pes neštěká. Okay. Au, au. Utíkejte. Utíkejte rychle. Já vám nemůžu pomoct. Já nemám jak zastavit. Ne, už jsou tam. Ne, oni se zastavili. Proč? Já vám říkám, ta hra mě nemá ráda. Oni se tam zastavili. Oni se tam doslova zastavili. A nic nedělali. Tyhle, to není normální.
Před hradbama se zase. Okej, ta hra mě zkouší, co vydržím. A jako já opravdu nemám daleko k tomu se na to vykašlat už. Protože... Jo, vyčkej. Možná se nebudu muset vykašlat ani na to. Protože už jsme skončili v podstatě asi. Okej, tady je konec. Tady jako absolutně já nemám... obranu. Okej. Dobrá. To jsou tři nebo čtyři ty obři. Díky za peníze, super, to se mi teďka strašně hodí. Jo, ty mý vojáci se zastavili 2 metry před hradbama. A stáli, a stáli, a stáli. Úplně si nejsem, ono to v chvilku vypadalo, že to bylo tím ohněm, že ten katapult, jak tam hodil ten... Co to je za Legola se tohle, ty bláho. Že ten katapult, jak tam mrskl ten zápalný sud, že oni se zastavili kvůli tomu ohnivýmu. Jenže oni pak i přes ten oheň běželi dál, že? S tím neměli sebe menší problém potom. Hej, pejsku! OK, a má psa. A jo, oni tady ho zabijou, toho. Pes taky vyběhne za hradby, to byla... Tady je zabijou, takže to je v pohodě, ale... OK. Zápalný jsou mi asi k ničemu, co tady? Dobře, bychom se museli otočit. Ta stráž by se mohla taky otočit, že? Tím jí... Tí mý vojáci. Těch vidlí tam. Ach jo. Víšte co, já bych mohl tady rozházet mince. A oni si je budou brát a nebudou na mě útočit. Teda aspoň ty malý, ty velký jo. Kdyby ty mý vojáci mi to nebrali, třeba. Au, to byl můj katapult. Au. Au. My jsme přežili. Wow. OK. Jenže on bude útok a já nemám hradby vlevo vůbec. Já se potřebuji najíst. Ještě, že jsem neměl koupenýho toho hermita mimochodem. Jo, už útočej, skvělý. Ty vole, tohle je okej. Okay. Tohle není dobrý. Ty kráso. Ty vlny jsou jako... Jo, a tady přesně jako nastává ten moment, kdy... Jo, stejně, on jich je tam stejně hodně, okej. Okay. Prčic. Kdy se opravdu vyplatí útočit, kdy se opravdu vyplatí mít víc hradeb, že jo? Tohle to bylo, tohle bylo marné. Tady máme takové jako stop, takovou stopku pro ně, ale ta stopka by byla fajn, kdyby byla taky to. Kdyby byla taky na druhé straně. Doufám, že si
budou rozebrat ty nástroje. Ono je lepší, když jim hodím těm démonům, že když jim hodím minci, než když mi seberou vidle za 4 zlaťáky, jako. Vstavaři, dělej, ty vole. Neblbni. Potřebuji naverbovat ty lidi. Ještě nějaký lidi tady. 3 mince mám už jenom. Tohle ne. To nechci. To neberou. Jiná měna. Je tvrdší měna. Doslova. OK, jsme unavený. Musíme postupně vybudovat. Znovu vybudovat ty zdi a budu se vypumpovat bankéři. Naše úspory. Ty kráso. A to byla jedna vlna. Ale ta vlna byla hlavně, nebo ta, to byla odplata za portál, že jo? A to bylo hlavně teda způsobeno tím, že se tam zastavili, hoši. Tím, že se tam zastavili. To bylo způsobeno taky tím. No. Dobrá, to je zajímavé. To nevím, jak to budeme dohrávat tohleto, a bude to ještě zajímavější. Každopádně, pro dnešek je to všechno. Já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Ze hry Kingdom, Two Crowns, DLC Deadlands. Každý díl teď může být poslední, to doslova, pač. Máme jedinou zeď, která je tady na levé straně. A téměř žádnou obranu. Nemáme vylepšený ty rytíře. Nemáme rytíře vůbec. Mohl jsem mít 4 až vlevo, teď budu mít maximálně 2. Že nemám ani hermita, nic. Tady opravdu ani není možnost jako teďka aktuálně jako ničeho, ty bláho. Já nemám ani lidi tady. Holy fuck. Já mám peníze nějaký, zbraně nějaký, ale lidi nemáme. Prostě chybí. A už na mě útočí zase. Tak já to ještě, hele, já ještě počkám, páč. Ono taky by se mohlo stát, že to příště zapnu a bude to velmi krátké, takže uvidíme, jestli to nebude krátké. Krátké rovnou teďka v téhle epizodě, že bychom to rovnou zabalili. Wow, já mám 3 střelce tady. Je super, že jich je na druhé straně tolik. Dobrá, kombinace zdí a vylepšených lučišníků a bonusu pro lučišníky nám pomohla teda, ale já nemám lidi, no. No people, to budu muset nějak vyřešit. Každopádně pro dnešek všechno, moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Zde je Kingdom Two Crowns DLC Deadlands, pokud se vám líbilo, dejte like, napište komentář a přijďte se podívat na příští poslední epizodu. Nejspíš bude poslední, já nevím, uvidíme. Tak čau.